Ça va, ça va. Two hours later. Tak co dejte? Nebude vůbec. To se nepřijde. Jako to se nepřijde vůbec. Jako mohli bychom. Já nás tady nebudu. Tak můžeme. Ne. Takže jsem se tady jednou přelíknout, ale já jsem tady.
Ale si chcete, vlastně si máme zabíječku příští týden. Tak určitě přijdu, kde je vyjádření do slunce. Výborně, no a já bych si ještě zkontroloval vaše domácí úkoly, tak do dneska zapomněl domácí úkol. Proč nemáš ničeho domácí úkol? Já si pak že můžu zase se omluvit, ale asi povolila kočka nebyla, nevím, ona si měla, ona nebyla světla, pak to bylo, tak se omlouvám. Dobrý den, já nejdu pozdě, to byste tady moc brzo. Jmenuji se Filip Bych, jsem váš nový spolužák. Ale později, až se lépe poznáme, budou mi moci někteří z vás říkat fíkus. Nám p***a fíkusy. Já to řekl? Ani tebe rozhledit, Arby! No, a tady máme úhel beta. Brian. Proč to já se omluvám, ono bylo ti na společný z důvodu ztráty lopatky na hůli, ale našel jsem ji po cestě, tak ji tam když tak můžu vrátit, jestli, nebo můžu si jít, no. Kriste, pane! Tak, milí žáci, můžeme dneska zase začít naši hodinu, ve které bych vám chtěl povědět něco opravdu zajímavého. Možná i něco, co je zajímavější, než to, co bude naši... Tak děkuji všem za dnešní hodinu. Podařilo se nám vybrat poměrně dost mobilů. Takže dneska si probereme věty vedlejší a věty hlavní. Vezme si sešity. Promiňte, že vás musím vyrušit, ale mám pro vás velice důležitou zprávu. Na adresu školy přišel tento dopis. Vážení soudruzi a tak dále, škoda na osvětlení pokoje činí podle odborníka 6328 korun a 52 léčů. Tento dopis zasíláme nejen vám, ale i odborné škole ekonomické, která u nás na lyžařském výcviku byla ve stejné termínu. Věříme, že případ prošetříte, zhledáte viníky na vaší škole. Škodu uhradíte, jinak budeme nuceni obrátit se na orgány veřejné bezpečnosti. Na další úspěšnou spolupráci se těší předseda chaty Urážka. Co mi k tomu řeknete? Něco chceš, Bělko? No, prosím, Bělko se hlásí, protože jsem udělal hrozně špatně. Zatloukat. Tady dodělali do centrální nervovou soustavu a začali obvodovou nervovou soustavu. Lepili jste si tam. Co to je? Dobrý den, pančelko. Dobrý den. Dobrý den. Pardon. No jo, Ingro. Pomáhá firma, že jo? Zase máš obřík na výtvarku. Adam, ty jako taky nemůžeš na odpolední vyučování.
přijít s věcma. Jsem zapomněl, to jsem nestíhal. Nebo určitě po obchodě, viď, něco si koupit dobrýho. Brambulky. No, to mě je úplně jasný, že toho mají zas plnej batoh, viď. Jako vždycky. No. Díky vám. Naschánou, pardon. Zas nám narušujou hodinu. Nepřipravej si to lajdáci teda. Tak, jsme u těch částí mozku. Já když si vzpomenu v 8. třídě, ty jsi byl v první lavici, hlásil ses pořád a teďka ani nemáš ten boxík na výtvarku. Ale tady ho mám. Běžte už, běžte. Jo, už mizíme. No a já už nevím, jakou část, co jsem vám říkala. Já jsem o tom mluvám, ale nevím, jestli česky zvedeme. Vemte si ten boxík, nebo já už se teda neznám. Ne, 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 takže, tak, tahle část mozku spojuje hřbetní míchu a... Já se omlouvám, aby jsem se zapomněla. Teda, Terko, kdybys to nebyla ty. Řekni všem ostatním ve třídě, ať si jdou najednou pro ty boxiky. A ne, že se tady budete takhle courat po jednom. Já se omlouvám, ale co mě to mrzí, promiňte. Vyříč to, jo, Terko? Takže spojuje, no, teď jsem vám to řekla, jo, já už nevím teda, jakou část mozku vůbec mám teď použít. No, a já se jdu teda ještě podívat, jestli nás někdo nebude přijít. Bakarát, jestli tam není někdo ještě. To snad není možný. Tak, pojďte. A rychle. Tak, boxík, Boxík. Kdo pak ještě nemá boxík? Tak, můžete další boxík. Tak, no jo, boxíky, vemte si boxíky. Kdo pak ještě přijde z deváté a pro boxík? No jo, do boxíky. One hour later. Jsou připravený na odpolední vyučování. To jsou takový lajdáci. Pořád nám tady narušujou hodinu boxík. Jistě. Ještě ty si vem taky boxík, no jo. Tak další, zas někdo od někoho slyším, zas boxík, ano, jistě. 2000 years later. Zdravstvujte, ribiata. Krišťáková, co ty děláš? No, padí.
vás měl cítit i na... Napíšeme si hodně datu. Tak a ještě. Takže dnešní hodinu v rámci Excelu budete počítat, o kolik se roztáhne most přes řeku při teplotě 30 stupňů Celsia. Soudruhu učiteli. No. Nedělá to, co má. Co děláš? Excel tady normálně počítám. Hrál hry, bože. No jo, ty jsi koukal, no? Tak budeš zkoušený. Dobře. Tak jak? O kolik se ten most protáhne? No, vypočítal jsem to tam, že je o 17 metrů. Kriste pane! O 17 metrů? Při 30 stupních Celsia? No, tak jsem se přepsal v 10 čárce. Jo, to mi chci říct, že... se most roztáhne o 1,70 m. Už jsi někdy viděl takovej most? No, na Berounce, ve Všenanech. Otko, čistá koule! Ne, nepůjdu. Valo, odsaď ty grázle! Ne. Půjď sem! Ne, prosím, ne. Prosím. Kurňa, kde je? Mně už zvonilo. Když to přijdu, prosím. Pizza bude pro vás. Ano, ano. Jasně. Díky, nashle. Bože, Nelly, kde jsi? Pacha! Jsi zašitý. Jsi zašitý. Já se strašně omlouvám. Ale jsi to, ale mi nejlo pizza. Nejlo. Víš, kolik je hodin? A víš, co máš za hodinu? V matiku. No, a na matiku chodíme. Čas. A připravení. Takže tu pizzu mi dej, tu si dám k obědu. A ty si kluky připraví a jdeme po hodnice. Dobré ráno. Tady poprosím jeden test. Děkuji, běž si se posadit. Dobré ráno, milí žáci, dobré ráno. Takže všichni jste na online výuce, jenom Adam tady přišel do školy jako jediný. Takže dneska se naučíme násobení do 100. Vemte si sešity a budu vás pomalu vyvolávat. Doufám, že mi budete všichni odpovídat. Tak, Jindro, kolik je 5x5? Kolik je 5x5? Pačovku, já se strašně obávám, mě tady je to tady sousedí. Dobře, tak to bude dál. Tak Terka. Tak, tebe se zeptám, kolik je 5x5? 5x5? Co tam u toho děláš za randál? Já? Já nic. No 5x5 to je... 30? Prosím. 30? No, tak si zkusíme někoho dalšího. Tak co ty, Tomáši? Tak co ty, Tomáši? Řekneš nám, kolik je 5x5? Tak to asi nebyla úplně správná odpověď.
Tomáši. No, tak Tomáš chce asi pětku, tak si ještě vyzkoušíme Simču. Tak Simčo, kolik je 5x5? Co? Jo, 25. Výborně, aspoň někdo tady dává pozor. Simča si zaslouží jedničku. Podívejte se, vemte si s ním příklad, jak jí dává pozor. Ještě než přistoupíme k otázkám, musím vás a členové upozornit na jednu velice nepříjemnou věc. Rozmohl se mezi dětma takový nešvar, a to je užívání sprostých slovíček. U nás ve třídě je to hlavně slovíčko. Je to tak. Odkud to přišlo? No, od nás to nemají. A to říkají všichni? Všichni. Papáček taky. February made me shiver with every paper I'd deliver. Bad news on the doorstep. I couldn't take one more step. I can't remember if I cried when I read about his widowed bride, but something touched me deep inside the day the music died. So bye bye, Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. And them good old boys were drinking whiskey and rye, singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Did you write the book of love? And do you have faith in God above? If the Bible tells you so, do you believe in rock and roll? Can music save your mortal soul? And can you teach me how to dance real slow? Dancing in the
be the day that I die. Now for 10 years we've been on our own, and moss grows fat on a rolling stone, but that's not how it used to be. When the jester sang for the king and queen in a coat he borrowed from James Dean, and a voice that came from king was looking down, the jester stole his thorny crown, the courtroom was adjourned, no verdict was returned, and while Lenin read a book on Marx, the quartet practiced in the park, and we sang dirges in the dark. The day the music died, we were singing the day that I die. Helter skelter in the summer swelter, the birds flew off with a fallout shelter, 8 miles high and falling fast, it landed foul on the grass, the players tried for a forward pass, with the jester on the sidelines in a cast. While the sergeants played a marching tune, we all got up to dance, oh, but we never got the chance, 'cause the players tried to take the field, the marching band refused to yield. Do you recall what was revealed the day the music died? We started singing by tanči, dokud můžeš, tanči, to udýcháš. Aj! Kurva. Já mu tohle je super, posunem to trochu, ať nejsme jako... Ty jsi se rozmrdal, jak jsi zabývá. Jeď. Neboj, mám to pod kontrolou. Jo. Říkám, že jste kokoči. Tady jde. Dneska všichni cítíme na těch 15 kiláků. Thank you.
Tohle je náš rybník. Clenched in fists of rage, no angel born in hell could break that Satan's spell. And as the flames climbed high into the night to light the sacrificial rite, I saw Satan laughing with delight. The day the music died, he was singing bye bye Miss American Pie. Singing.